Posloucháte Rádio Frekvence 1. Kraus a Blondýna. Bolí vás v posledních dnech nadměrně hlava? Za vším stojí neobvyklá tlaková výše nad Británií. Co vy na to? No tak tlaková výše nám může být jedno kde, ale tak je vysoký tlak, no tak lidi, co na to trpí, to pocitujou. Já teda zaplať pambu, ne? Ne, vás ne. Nikdy nebolí hlava. Mě bolí někdy hlava, no, ale ne, hlavte. Když je tlaková výše nad Británií, tak ne. Dobře. No. Výši nad Británií zvládáte? Mě výše ani, že nad Británií nic nedělá. Jo, a kdy vás bolí hlava? Nevím, možná, když je tlaková výše nad Ruskem. Aha. A jak to řešíte? Nijak, no jak bych to řešil, počkám, až to nechá. Jo, takhle. Čekám, já si počkám. To je moje hlava, tak není blbá, ne? Ona jednou přestane. Ne, tak když je úplně nejhůř, no. Tak si vezmu prášek proti bolení hlavy, no. Jo, takový ten růžovej. No, já jsem si ho nevzal několik let teďko. Ale nejhnusnější, co znám z bolení hlavy, je, že vás vzbudí bolení hlavy. To je hnusno. To se mi párkrát stalo. A to je teda odporný. No. Vy spíte krásně, že a najednou vás bolí hlava a ještě vás to vzbudí. Takže víte, že se budíte do hnusného dne. To je otřesný. Takže rychle usnout zase. No to nejde, protože vás bolí hlava. Tak že? Prášek a usnout. No to já si nevezmu prášek, ale jsem popuzený. A mám, já mám trošku roupy, jako dělat to nějakýma sprchama a tak. Ne. Šokový terapie. Ne. No. Vy jste takhle na sebe zlej. No ona kebule uvidí, začet toho lochet. Ty bolíš, ty jsi asi zapomněla, kdo tě nosí na krku. To jsem totiž já. Kraus a Blondýna. V věku 82 let zemřel předseda Senátu a teplický patriot Jaroslav Kubera. Co vy na to? Je mi to líto. Mě byl sympatický pan Kubera. Samozřejmě měl v některých věcech názory, které se jaksi rozcházely s těma mýma, ale to je drobnost. Ten člověk měl svůj osobitý esprit v politice, poměrně řídkej zjev, smysl pro humor. Ostatně byl taky v show, si pamatuju. Jo. A byl to člověk, který měl k mnoha věcem i politický přístup, který mě jaksi konvenoval, vyznavač těch osobních svobod a podobně, takže v tom jsem k němu měl blízko. No a podívejte, Miluško, zvolili ho v Teplicích tolikrát, že není o čem mluvit. Ten pan Kubera měl velký osobní a politický kredit, protože ho tolikrát volili a byl to člověk, který si vlastně tu politiku dělal zejména z osobního přesvědčení a myslím si, že určitě udělal nějaký politický chyby jako každý, ale těžko by mu mohl někdo vytknout, že se politice jako takový zpronevěřil, což je opravdu dar jenom pro některý a pro pana Kuberu to platí, bych řekl, beze zbytku. Takže je mě to líto a taky já miloval ten jeho boj za to kouření, protože on to spojoval s osobní svobodou, což je částečně taky pravda, ale mně se líbila ta nebojácnost bojovat prostě proti něčemu, co je všeobecně, globálně zavržení hodný a odsuzovaný a tak dále. A přitom to nedělal militantně, dělal to s určitým nadhledem, že to bylo patrný, že si je vědomý toho, že to žádný zlatý tele není, ale nicméně on o tom byl přesvědčený, sympatický muž a bude nám chybět. Kraus a Blondýna. Ministr dopravy Vladimír Kremlík z ANO skončil po fiasku s e-shopem na dálniční známky. Co vy na to? Jo, tak to, že šel takhle rychle, jsem dokonce ocenil, protože já bych čekal, že se to rozpatlá, jak je v Česku zvykem, to znamená, že se najde dalších 1000 důvodů a začalo to tak. 400 milionů, úchvatná částka. Jo. Ale oni vám hned začali podávat informace, samozřejmě proudící zřejmě z ministerstva, že tam ale jde o utajované skutečnosti a že to neznamená jenom prodej těch známek, ale evidenci těch aut a že to nesmí mít výpadky a tak dále, což je teda u každý IT zakázky, že nesmí mít výpadky, nebo no ale to vás takhle zasypou těma informacema, abyste jaksi falešně nabyla dojmu, že to zdaleka není tak jednoduchý, že to je komplikovanější. Ale já, ať jsem to čet, jak jsem to čet, tak mě to přišlo nebývale drahý. K tomu byly výroky těch lidí z IT, který byli na škále od milionu do 40 milionů, že to může stát. A myslím si, že nepochybný je, že to bylo house numero, ta částka. To jo. A ono se to teď ukáže, ono to bude strašně zajímavý, protože oni na to dělají ten hackathon, to znamená, oni se pokusí sejít v neděli a udělat ten software zdarma.
a tak dále. Takže si myslím, že je dobře, když se podaří, aby ta zakázka neprošla, protože on tam bude asi trošku problém, že stát to podepsal. Ale považuji za úspěch, že to neprošlo. Protože my máme pak takovou tu tendenci, že se to utratí 400 milionů, pak se to začne vyšetřovat, pak se předvolají úředníci, ty, co to podepsali na základě nařízení náměstků a ministrů, a s těma se dělají tělocviky, že bychom je zavřeli případně, že mají tu zodpovědnost tím podpisem. Může se vám stát, že to je ten úředník, chráněný služebním zákonem, on vám řekne, že podle svého nejlepšího svědomí se snažil ukrást, co to šlo. A jste vyřízena. Kraus a Blondýna každé ráno exkluzivně na Frekvenci 1.